Ve svém světě býval Batman hrdinou Gotham City, který bojoval se zločinem se svými Robiny. Město si však vybralo svou daň na netopírovi a připravilo o život všechny jeho parťáky, což Bruce donutilo hledat extrémnější způsoby, jak zabránit zločinům, o kterých si myslel, že není dost rychlý na to, aby je zastavil. Batman se zaměřil na Flashe svého světa a rozhodl se, že dokáže použít Speed Force lépe než samotný rychlík. Batman vyřadil všechny Flashovy nepřátelé a zabavil jejich zbraně, aby je mohl použít proti Flashovi v boji o jeho schopnosti. Poté, co Bruce porazil Barryho, je Batman zahnal do Speed Forceu pomocí svého Batmobilu sloučeného s kosmickým pásem. Absorboval Flashe a jeho schopnosti. Když se Batman vrátil ze Speed Forceu, oblékl si nový kostým a stal se Batmanem The Red Death a začal vraždit své nepřátele v Gothamu, navzdory Barryho vědomí, kterého neustále prosilo, aby přestal. Protože jeho svět byl součástí Dark Multiverza, byl ze své podstaty nestabilní a začal se kolem něj hroutit. Batman hledal způsob, jak zachránit svůj svět a byl kontaktován Batmanem Who Laughs, který mu řekl, že by mohl zachránit svůj svět invazí do hlavního multiverza s Barbatosovými temnými rytíři. Red Death přijal jeho nabídku a když Batman z Earth 0 náhodně aktivoval portál do Dark Multiverza, dorazili temní rytíři, aby převzali moc. Temní rytíři pak pomohli Murder Machine podmanit si Cyborga a ovládnout Watchtower. Batman Who Laughs pro ně později otevřel portál pomocí svých temných kovových karet, aby mu pomohli sejmout Green Arrowa, Damiana Wayna, Nightwinga a Mistra Terrifica, ale zabránil jim v tom Dr. Fate, který jim pomohl uniknout. 3 dny poté, co se v Gotham City objevila hora Challengers, Red Death zamířil do Central City a přivolal Flashe tohoto světa tím, že Iris a Wallyho Westa nechal zestárnout. Ačkoliv chytil hrdinu nepřipraveného, Flash byl v pravý čas zachráněn doktorem Fatem, zatímco Red Death mezitím dobyl město. Týden po příchodu temných rytířů vyvolal Red Death po celém městě novou Speed Force bouři, která vznikla z jeho vlastního poškozeného spojení. A každý, kdo se ho dotkne, zestárne během několika vteřin. Poté, co Superman utekl z jejich sevření v Gotham City, zaútočili temní rytíři na Oblivion Bar a zabili Nightmastera, ale Justice League už byla pryč. Když se zbývající hrdinové pokusili najít ložisko End Metalu, která by mohla být použita k poražení temných rytířů, temní rytíři je dokázali odříznout od jejich spojenců a uvěznit 4 členy ligy v Batcaves vytvořených speciálně pro ně, včetně Flashe, který byl uvězněn pod Central City, když se povrch propadl. Red Death poté zaútočil na Flashe, který začal utíkat a pokusil se kontaktovat Cyborga. Díky své jeskyni, která byla naplněna nanočásticemi, které reagovaly na jeho vibrační příkazy, se Red Death podařil chytit do pasti tím, že ho proměnil v obří konstrukci podobné přesýpacím hodinám. Poté odhalil, že vytvořil několik flashmobilů a používá je k dalšímu zvýšení tlaku. Barry a další zajetí členové ligy byli poté převezeni do Gotham City, aby je použili jako baterie pro ladičku. Byli však osvobozeni Cyborgem, který se částečně podobal Motherboxu v něm. Temní rytíři se je pokusili chytit, ale díky Cyborgovi se jim podařilo uniknout přes hyperprostor. Poté, co Aquaman a Deathstroke získali End Metal ze středu země, Black Manta je oba přepadl a zranil. Dront, Murder Machine a Red Death pak dorazili, aby vzali End Metal. Aquaman byl vyřazen a odvezen zpět do Gothamu. V House of Heroes, když Bryce Wayne říká, že to, co dělají, je proti tomu, co znamená být hrdiny, Dawnbreaker uvádí, že se to Batmanovi, Who Laughs, nebude líbit. Red Death však tvrdí, že to udělá, protože to ukazuje, že je ovládá a zároveň je činí zbabělými a pověrčivými. Bryce ho ve vzteku srazí na zem a prohlásí, že zničí multiverzum, aby mohla mít svůj domov zpět. Když temní rytíři použili Carrier k útoku na Ultimate Tool se Cyborgem, Flashem a Raven u Hall of Heroes, Flash uvolnil gravitační potlačovací brány, které brání novorozenému univerzu napájet Carrier v expanzi. Red Death zasahuje, aby se pokusil zastavit Flashe, ale je zasažen čistou pozitivní energií z rozpínajícího se vesmíru. To způsobí, že se jeho polarita přepne a Bruceova persona zmizí, což způsobí, že Barry Allen z Earth -52
převezme tělo. Ti dva se pak spojí, aby vyřadili Merciless. Perry říká svému protějšku z prvotní země, aby utekl, protože někdo musí zastavit temné rytíře v opětovném dobytí vesmíru před jeho expanzí. Pokud nebude příliš velký a pokud tam zůstane, zemře. Když Devastátor přichází na scénu, říká svému protějšku, aby utekl, zatímco ho zdržuje. Zpět v Hall of Heroes zbytek temných rytířů sleduje, jak se rozpadá kvůli pozitivní energii dopadající na jeho tělo z temného multiverza. Než zemře, Batman Who Laughs ke své hrůze odhalí, že hlavice Carrier, které zasáhly Ultimate Tool, obsahovaly temné novorozené vesmíry. Tak jo, přátelé, tohle byl celý příběh Batmana a.k.a. Red Death z Dark Multiverza. O jaké další postavě z originálního multiverza nebo z Dark Multiverza chcete další příběh z multiverza? Své tipy mi napište prosím dolů pod tohleto video. Každopádně pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek, sdílení, pokud ne, tak dejte dislike, je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. To je vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalšího videa nebo u nějakého livestreamu a do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. A teď už speciální poděkování patronům na Patreonu a také i Twitch subům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se.